Milí posluchači, jsme tu opět s přehledem nových audioknih, co přinesl 8. týden roku. Vydavatelství Tympanum otevírá báječný krámek s čokoládou, zvukovou podobu románu Jenny Colganové. Romantický příběh o Paříži, čokoládě a dvou velkých láskách čte Jana Štvrtecká. A pozor, majitelé audioknihy na CD získají také sadu originálních receptů. Tajemství úspěchu chlapce z chudinské čtvrti je prosté. Talent, pracovitost, touha být nejlepší a také bouřlivé a vítězné srdce. Jeho jméno je Cristiano Ronaldo a my jeho osud můžeme poznat díky biografii Petra Čermáka, kterou pro Audiotéku a nakladatelství Imagination of People čte Kajetan Písařovic. A mimo abecední pořadí přidáváme hned další fotbalovou novinku. Stejní vydavatelé, stejný autor a stejný interpret se totiž postarali o biografii dalšího světového fotbalisty. Do své audioknihovničky tak můžete vedle Ronalda zařadit také titul Lionel Messi. Tak co? Jsou mezi fotbalovými fanoušky nějací posluchači audioknih? Ale zpět na zem, či lépe řečeno do podzemí, a to hned do jednoho z nejrozsáhlejších ve střední Evropě. Duch z Nojemských katakomb je dalším případem Oldřicha Schlumu ze série Hříšní lidé království českého Vlastimila Vondrušky. Čte Jan Hihlík, vydává Tympanum. Klub nenapravitelných optimistů je román Jeana Michela Genasi, který sklidil nadšené kritiky i několik literárních cen. Do utajeného šachového klubu ve čtvrti Montparnasse, kde se v roce 1959 scházejí uprchlíci z východního bloku, posluchače zavede Marek Holý, vydává Tympanum. Audiokniha Mlčení je drsným a zároveň poetickým příběhem o zániku křesťanské misie v Japonsku v 17. století. Román je považován za stěžejní dílo japonského spisovatele Shusaka Endoa a možná ho znáte z jeho filmového zpracování. Zvukovou podobu připravilo Voxy v interpretaci Martina Zahálky. Publixing vydal další audioknižní příběh z deníku dobrého detektiva Dominika Dána. Richard Kraus je v něm před silvestrovskou půlnocí roku 1999 povolán na hřbitov k náhrobnímu kameni postříkanému krví. A nejen to. Interpretační štafetu po Marianu Gašbergovi převzal Martin Mňahončák. Masaji Ishikawa ve svém románu Řeka v temnotě otevřeně líčí svou bouřlivou výchovu v dětství, 36 brutálních let strávených v totalitním režimu Severní Koreje, útěk, při němž málem přišel o život a nakonec i problémy, s nimiž se musel vypořádat po návratu do Japonska. Čte Vasil Friedrich, vydává Voxy. Všechny novinkové audioknihy najdete na Audiolibrix. Jejich pravidelné přehledy připravuje na poslech.cz.